Naše mysl je nekonečně tvořivá. A nejenom, že jsme schopní vytvořit jakoukoliv představu, vizi, vrátit se k jakýkoliv vzpomínce, jsme schopní z nich vytvářet nový a nový světy, promítáme to do vnějšího světa, vytváříme zase nejrůznější teorie o tom, co tady okolo nás funguje, jak to bude fungovat. A tenhle ten proces je vlastně nekonečný. Naše mysl je dokonalá v tom, co všechno dokáže stvořit. A my se tím zabýváme. A myslíme si, že musíme všemu přijít na kloub, že všechno, co tady je kolem nás, že má nějakou logiku a my jednou prozřeme a přijdeme na to, jak to funguje, že získáme nějaké zvláštní schopnosti, úžasné schopnosti, jasnovidnost a podobně, že budeme snad i zázračně létat nad oblaky bez jakýhokoliv přístroje, ale to jsou všechno jenom představy. To je prostě jenom mája, to je iluze. Iluze, která se odehrává v nás. A ta iluze je tímhle světem. My jsme zaujatí neustále dokola tou iluzí. My se v ní neustále hrabeme a myslíme si, jak je strašně důležitá. A nedokážeme od ní odtrhnout svoji pozornost. A přitom nám uniká úplně to nejdůležitější. V čem se ta iluze odehrává. Že vlastně ta iluze se může odehrávat jenom v něčem. To něco, co nemůžeme pojmenovat, tak to jsme my, to je ten svědek tohohle světa, to je ten, kdo může tu iluzi vytvářet, ale zároveň ten, který nemusí vůbec prožívat. Může si s tím jenom hrát a být neustále tvořivý. A mít všechno jako dárek, jako úžasný snovej svět, který se tady odehrává, a být ze všeho překvapený, jak malý dítě. A protože my upadáme do té iluze, do toho světa, který je tak složitý, tak potom vlastně upadáme i do nepříjemných stavů. Protože nikdy ten svět nebude takový, jaký chceme my. Přitom stačí jedno jediný. Uvědomit si, že všechno, co se odehrává, je jenom představa. A je jedno, co se bude odehrávat. Je jedno, jestli k vám ve snu přijdou mimozemštění. Šediváci vás vyzvou k tomu, abyste splnili svoje sliby. Nebo jestli se ve vzpomínce z minulého života dostanete na jinou planetu. Jestli v představách budete cestovat astrálem a budete navštěvovat jiné světy, všechno je to iluze. Samozřejmě, že prostě někdo řekne, no ale tenhle ten svět je hrozně složitý. No ale to je jenom iluze. Tenhle ten svět má mnoho vrstev, má mnoho energií, mnoho vibrací. Ale to je všechno jenom iluze. Není nic, čím bychom se tady měli zabývat. Jediný, čím se máme zabývat, je tím rozpoznat sám sebe. V čem se to odehrává? V kom se to odehrává? Kdo jsem? Co jsem? Kde jsem? Kde všude jsem? Mám začátek, mám konec? Tohle jsou jediné otázky, kterými se máme zabývat. Ať se děje jakákoliv iluze, ať se tady vytváří nekonečně dokonalý světy, nebo se ty světy bortěj, tak já jsem tady ten, v kom se to odehrává a mám najít sám sebe. A i když mi někdo bude vyprávět nějaký sen hrozně důležitý, jak v něm pochopil to, jak tenhle ten svět funguje, tak vlastně to není vůbec důležitý. Ten sen není důležitý. Důležitý je ten, kdo ho pozoroval, kdo si ho uvědomoval. Když někdo bude prožívat nějaký hrozný vztahy, neustále si bude stěžovat, co se to tady děje, jak on je na tom bídně, jak ho všichni ponižujou, jak se mu nedaří, jak nemá dost peněz.
je to jenom iluze. Nic není důležitý. Není důležitý, co se děje. Důležitý je, v kom se to děje. Jestliže najdete toho, v kom se to děje, tak všechny ty dramata přestanou fungovat a vy se osvobodíte. To drama je jenom to, že si myslíte, že jste osoba, který se to děje. Ale jakmile budete ten, v kom se to děje, tak žádný drama existovat nebude.